Příběh druhý. Relief. Hluboko v horách bylo malé městečko, které kdysi dávno založili lovci sobů. Tehdy tam těch sídel bylo víc, ale lidé se později stěhovali z nehostinných hor do úrodných nížin s blankitně modrými jezery. To největší město však zůstalo osídleno až dodnes. Žili v něm lidé dobří, ostrým větrem ošlehaní. Drželi pohromadě a pokud někdo potřeboval pomoc, vždy se našli desítky párů rukou a dostali každého z nesnází. Jen málo kdo se z tohoto divokého místa, a to i v dnešní době, odstěhoval. Mladí lidé, kteří odcestovali třeba za studiem, se většinou po nějaké době vraceli zpět. To místo každého patriota magickou silou přitahovalo. Město bylo soběstačné, byla zde nemocnice a dvě školy. Základní potraviny a další zboží, které bylo potřebné importovat, se dovážely po 20 km dlouhé prašné cestě z více osídleného okrsku. Cesta vedla z městečka kolem Čertovy skály. Od ní pak začala prudce klesat ostrými serpentinami. Čertova skála bylo zvláštní místo opředené legendami. Když sem přišli před několika tisíce lety první osadníci, docházelo kolem této výrazné skály ke zvláštním jevům. V noci se okolo pohybovala jasná světla, která kroužila kolem ní a v blízkém okolí. Legenda se předávala z generace na generaci, přestože se světla už v těch místech nikdy neobjevila. Čertova skála byla zvláštní jednou věcí. Hlavní masiv tvořil ostrý hřeben, asi 50 metrů dlouhý, 15 metrů široký a v nejvyšším místě 18 metrů vysoký. Z jižní strany byl podobný o trochu menší skalní blok a mezi oběma byla hladká rovná puklina, široká asi 15 cm. Každý byl udiven stejnou šířkou té pukliny po celé délce obou skalních masivů. Za normálních okolností by se dala vysvětlit tím, že menší skála v nezjištěné době praskla a odsedla. To je u podobných skalních útvarů velmi běžné. Tady však byly mezi oběma skalami jasné nepravidelnosti. Ono to spíše působilo, jako by k té větší skále někdo nebo něco tu menší přisunul. Městečko a jeho okolí mělo velkou zvláštnost. Na jaře a v létě sem přicházely z vyšších hor mimořádně silné bouřky. Nejen svou četností bleskových výbojů, ale také silnými, vydatnými a dlouhými lijáky. Běžné byly velké kroupy a občas se objevilo i tornádo. Červen i červenec tohoto roku byl mimořádně suchý. Tentokrát se všechny bouře místu vyhybaly, jak to nikdo z nejstarších obyvatel městečka nepamatoval. Studny vysychaly a koncem července se voda musela dovážet. Poslední červencový večer se nad hřebeny hor objevil zvláštní fialový pruh, který se posunoval. Bylo to čelo obrovské bouře. Přibližovala se zvolna. Z hloubky hor se začaly ozývat první vzdálené dunivé zvuky hromů. Všichni obyvatelé se uchýlili do domovů, neboť věděli, že bouře bude opravdu výjimečná. To, co se začalo odehrávat po 11. hodině večer, nikdo dříve nezažil. Blesk střídal blesk. Prakticky svítila celá obloha jako ve dne. Provazce lijáků neustávaly, padaly kroupy. V jeden moment začal být slyšet po několik minut strašlivý hukot. Všichni tušili, že by to mohlo být tornádo a zároveň se modlili, aby nedostihlo město. Kolem 3 hodiny ráno bouře ustala a jak se ukázalo, škody nadělala jen takové, které bylo možné vlastními silami napravit. Co ale všechny zaujalo, byla rýha v zemi, kterou zanechalo tornádo.
začínala asi půl kilometru od města a pokračovala směrem k Čertově skále. Podle šíře stopy to muselo být tornádo obrovské intenzity. Když se přiblížili ke skále, byli šokováni. Menší skalní hřeben byl od toho většího odvalen. Obrovskou sílu tornáda asi podpořily proudy podemílejících vod z dlouhého a vydatného deště. Obyvatelé městečka doslova běželi k Čertově skále, aby se podívali na místo, které jim bylo po celou dobu skryto. Odhalená stěna úzké pukliny. Nejdříve byli šokováni, jak byla skála v těchto místech hladká a rovná. Co je ale daleko více překvapilo, že byl na ní vytesán velký reliéf. Špatně znatelný, jakési kruhy, čáry, zjevně vytvořené lidskou rukou. Ale kdy? A kým? A jak je možné, že byl vytesaný reliéf v puklině úzké jen 15 cm? Nezbývalo, než přizvat odborníky. Když přijel tým vědců, nikdo z nich nevěřil svým očím. Přivezli speciální světla, začali reliéf studovat. Když kontury kružnic a čar nakreslili, přišel další šok. Vlevo, ty soustředěné kruhy, to byla naše sluneční soustava. Se všemi 8 planetami. Kolem některých snad byly drobnými prohlubněmi znázorněny i měsíce. Ze Země směřovala sotva znatelná rovná čára k druhé části reliéfu. Byla to skupina větších prohlubní. Když se tuto část také podařilo překreslit, vědci se snažili najít souvislost. Až jeden z nich propojil čarami všechny body. Bylo to znázornění souhvězdí Lva. A ta čára ze Země mířila k nejjasnější hvězdě, která nese jméno Regulus. Příběh třetí. Štola. Byl pátek a Tom po škole odjel s rodiči na víkend k nedalekému jezeru, kde měli krásnou chatu. Když si večer sedli u dobré večeře, zeptala se maminka Toma. Tome, ty dva příběhy ve starém sešitě, to jsi napsal ty? Ano, mami, za svitu té krásné lampy. Ty příběhy jsou opravdu krásné a musím tě také pochválit za hezkou úpravu. Díky, řekl Tom. To by se mohlo poslat do nějaké literární soutěže, doplnil s úsměvem táta. Jen nech Toma, ať se sám rozhodne, co s tím udělá. Usmála se máma a chystali se spát. Víkend si všichni hezky užili, ale Tom si občas vzpomněl na tu starou lampu a těšil se, až bude neděle večer. Když konečně nastala a chlapec po večeři usedl ke stolu k rozevřenému sešitu, rozsvítil lampu. Chvíli ho nic nenapadalo a tak se upředně díval do zářícího, průsvitného, zeleného stínidla. V jeho světle spatřil zvláštní černý otvor. Vzal pero a pustil se do příběhu. Podzimní čas je krásný snad v každém koutu země. Šikmé paprsky slunce zvýrazňují každou nerovnost v krajině. Občasný déšť ovlaží ještě teplý vzduch a barevné listí dokresluje neopakovatelnou atmosféru. Ne jinak tomu je i na členitém poloostrově vzdálené Země. Zelené nížiny protkané meandry čistých řek střídají nevysoké horské hřebeny, někde více, někde méně zalesněné. V jedné malebné vesničce si děti rády chodili hrát do nedalekého místa mezi drobné skalky. Nehrozilo zde nějaké nebezpečí, zákoutí s řídkými křovinami bylo přehledné. I když si občas některé z dětí odřelo koleno, nikdy se v těchto místech nic závažného nestalo.
Děti často rády skákaly z kamene na kámen a úplně nejraději zde hrály na schovávanou. Při jedné takové hře, když byly všechny poschovávané, uslyšeli zvláštní rachot. Po chvíli se seběhli a zjistili, že jedna kamarádka chybí. Vydali se jí hledat, když pod jednou skalkou spatřili černý otvor. Zděsili se. Ale to už z díry vylézala jejich trochu ušpiněná a odřená kamarádka. Naštěstí se nepropadla hluboko. Ale co to bylo za otvor? Na dně asi metr a půl hlubokého propadu začínala nepravidelně tesaná chodba. Světla děti neměly a asi by se do ní ani neodvážili jít. Večer o svém zážitku vyprávěli rodičům. Většina z nich byla překvapena, protože dle historických záznamů se zde nikdy nic netěžilo. Oblast nebyla ani v historii postižena válkami či nájezdy, takže nebyl důvod hloubit třeba unikovou štolu. Lidé se rozhodli, že otvor prozkoumají. Otvor zabezpečili a dva muži podnikli cestu do většího města, kde byl starý archiv tohoto okrsku. Chtěli zjistit, zda nebude o nějakých štolách v okolí záznam, nebo zda se tu dříve nevyskytovaly nějaké nebezpečné jevy. Do vesnice však přijeli s nepořízenou, žádné záznamy o ničem takovém nenašli. Průzkumu se ujal bývalý hasič, který měl zkušenosti s podobnými průstupy, plyny a nebezpečím. Doprovodili jej dva mladší muži a jedna žena. Za účasti dětí i dalších dospělých odkryli vstup, sestoupili do propadu a zvolna se vydali šikmo upadající štolou. Ve světle baterek a jedné karbitky, která měla fungovat jako indikátor výskytu nebezpečných plynů, postupovali krok za krokem. Profil zjevně tesané chodby ve skále se příliš neměnil, jen nebyl dokonale pravidelný. Štola ani nezahýbala, ani se neměnil sklon. Byl to stále stejný směr. Šli takto skoro půl hodiny, když se náhle chodba rozevřela. Stáli na prahu obrovské prostory s jezerem. Světla baterek nedosáhla konce druhého břehu ani stropu. Průzkumníci doslova zírali do čirých vod nedozírného jezera. V tuto chvíli to byl konec výpravy. Museli se vrátit. V okamžiku, kdy se otočili, že půjdou zpět, uslyšeli v prostoře za sebou svistot a poté obrovské žbluňknutí a v zápětí další a další. Najednou cítili, že nemají pevnou půdu pod nohama. Svižně se rozběhli štolou směrem ven. Utíkali a jen stačili vnímat, jak se chvěje zem a jak za nimi padají kameny. Podvědomě zrychovali a tušili, že jim jde o život. To, co prošli za půl hodiny, nyní trvalo jen 10 minut. Padalo kamení před nimi a za nimi a čím dál více. Konečně uviděli světlejší obdélník, běželi, co jim síly stačily. Obrovská rána a musel se za nimi utrhnout velký skalní blok a země se otřásala více a více. Když doběhli k začátku štoly a vydrápali se za pomocí ostatních ven, otřesy pokračovali. Za několik minut pak pominuli. Jeden z mužů se spustil opět dolů a zjistil, že od začátku štoly je už neprostupný zával. Všem ostatním z vesnice pak vyprávěli o obrovském, temném podzemním jezeře. Dle dostupných informací se pak obyvatelé vesnice dozvěděli, že to byl vůbec první záznam o zemětřesení na tomto poloostrově. Bylo to hodně zvláštní. A záhada štoly a jezera zůstala tak nevyřešena.